Ahoj, už 4 roky jezdím po zážitkách a testuju, jaký z nich je nejlepší. A každý rok mi asi 15 lidí napíše, abych jim pomohl vybrat dárek pro rodinu nebo pro blízké. Tak jsem se rozhodl natočit tohle video a dát vám velký shrnutí těch top zážitků, který jsem za ty 4 roky poznal, těch zážitků, za který se fakt můžu postavit a říct, že s nima fakt nic neskazíte. Všeobecný tip, který platí asi u všech lidí, snad kromě babičky a dědečka, je Hurricane Factory, což je fakt skvělý zážitek a budou na to vzpomínat na do smrti. Začneme tátou. Střelecký balíček nebo jízda v bugy. Ta bugina je úplně něco jiného než třeba sportáky. Je to strašně živý, driftujete, vždycky se tam rád vracím a vždycky to ve mně zanechá silnou vzpomínku. Pro maminku wellnessko, třeba můžu jet s tátou na nějaký wellness pobyt, a nebo jídlo v Žižkovské věži. Je to tam krásný, máte zážitek z toho výhledu a skvěle tam vaří. Brácha, ségra, uniková hra. Silný zážitek, vybírejte podle hodnocení, ty hry neznáte, ale lidi vám to napíšou, jaký to bylo, takže to je docela směrodatný. Přítel nebo přítelkyně je super tip, ta Hurricane Factory. A nebo Surf Arena. Ta Surf Arena je taky takový výjimečný zážitek, je to originální, překvapíte je a můžete tam jít s něma a točíte přes sklo. Sestřenice, bratránkové, taky unikovka. A nebo motokáry, taková klasika. OK, ale je to zábava, je to takový vděčný, není to drahý, můžete tam jít s něma, užít si to. Pro kámoše je super tip jít s partou na Tech Factor nebo Futurento. To je teďka nově otevřený a je to trošku možná akčnější, trošku jinak pojatý, takový futurističtější. A je to v Praze. Babička a dědeček, fotokniha nebo fotokalendář, vděčný dárek plný vzpomínek. Nejsou to fotky na flešce nebo někde na kartě, ale můžu si to kdykoliv odevřít a podívat se, to mi přijde hezky. No a pro dědečka mám ještě speciální 2 typy. Ochutnávku rumu a mašinkovou kavárnu. Na ty rumy bejvají dědové docela odborníci, nebo teda aspoň u nás to tak je. A mašinková kavárna, to je spíš takový osobní tip, protože děda byl mašinfíra a přikládal v lokomotivě, takže má rád všechno s mašinkama. Ale myslím, že i pro vás je to takový hezký posezení, ne všední jezdí tam mašinky, vozí vám jídlo. Je to nenáročný a budou na to vzpomínat v dobrým. A pro ty nejmenší, abych nezapomněl, se mi líbila taková přepisovatelná destička. Zmáčknete čudlík, vím, že se to. A vypadá to jako tablet, takže to mají děti rádi. Já doufám, že jsem vám pomohl. Ulehčil jsem vám rozhodování. A teď vám chci ještě popřát krásný Vánoce. Užijte si to a doufám, že se to povede. Napište pak třeba, jak se dárky líbily. Čau.